jmenuji Rafaela a dneska mi přišel balíček a je v tom LPS, no přišel mi. První si přečteme asi dopis. Tak. A je to tam. Pro LPS Tanča, promiň, že jsem ti tam nedala doplněk, ale máš tam ode mě LPS. LPS se mi moc nepovedlo, sorry. Teď se jí hezky povedlo, koukejte. No, tak, LPS je tady. Otevřeme ho. A ten je úplně nádherný, moc se mi líbí a taky ti něco pošlu a nenapsala si tady jméno, takže jsem... Jo, aha, tak tady. Tohle je od LPS Verunka a moc ti za něj děkuju, taky ti asi pošlu, ne asi, no, pošlu ti taky. Jinak tady vidíte toho rostomilýho. Tak. Ne, to ještě něco. Ježiš, teď mi tomu dala doplněk, to nechám. No, tady je. Tak já ti tady moc děkuju a taky ti nějaký pošlu, jo, a jak jsme se domluvili, že ti pošlu taky, ale že ti dám něco jiného. To LPS tričičko, tak já se ti omlouvám, ale ono se mi nějak ztratilo, takže ti k tomu dám jiný doplněk a to je všechno. Ahojte!